Ahoj, dneska se podíváme, jak je to s šermířskými maskama. Nějaké hlavní rozdělení a různé varianty. Tak jdeme na to. Takže máme 3 zbraně, kord, fleret a šavly. Na každou zbraň je potřeba jiná maska, což je důležitý při výběru masky mít hlavně na pozoru. A pak jsou ještě různé další věci, které si během těch pár vteřin řekneme. Takže vezmu to po pořadě. Šavlová maska musí být kompletně celá vodivá, protože je to platný povrch šermíře, takže poznáte ji úplně jednoduše bezpečně, že je celá taková stříbrná. Jak ta manžeta, tak ta maska je vodivá a stříbrná. Pak tu máme kordovou masku. Ten naopak nemá vůbec žádnou vodivou součást. Manžetu má bílou a vlastně to pletivo je černé. Další, poslední je fleretová maska. Ta musí mít částečně tu manžetu vodivou, která se připíná pak kabelem k elektrické vodivý vestě a bez toho vás nenechají startovat na žádných fleretových turnajích. Takže tam je ten hlavní asi jako rozdíl mezi tou kordovou a fleretovou maskou vidět a je důležitý. Co se týče ještě masek, je možný si nechat dodělat, je to pouze pro masky All Star a pro nové masky, dodělat český znak, který je schválený Mezinárodní šermířskou federací. Takhle to vypadá a my víceméně ty nejžádanější velikosti máme skladem, takže můžete se podívat nebo nám napsat, jestli máme, a pokud nemáme, tak rychle dodáme. Poslední věcí je trenérská maska, která je celá černá. Ta se nemůže používat na turnajích, ta je pouze určená pro trenéry, ale je taky hodně využívána u historického šermu, protože je to vlastně jako ochranný prvek nejen pro trenéry, ale i pro závodníky, kteří se věnují právě disciplíně historického šermu několika v různých odvětvích. Co je důležité mít na paměti, je odolnost celé masky a vlastně celá certifikace. Známe 2 certifikace, jedna je 350 N, druhá je 1600 N. Jedná se o to, že je to vlastně průraz tím pletivem a na veškeré turnaje, jak české, od malých dětí až po dospělí, je vyžadována právě ta nejvyšší odolnost 1600 N, která splňuje veškeré ty nejvyšší podmínky. Takže jednoduše řečeno, na co je nám ta maska s nižší certifikací, který také máme v sortimentu. Jsou to masky, které jsou vhodné například do oddílu jako erární masky, pokud potřebujete víc masek. Nebo naopak pro historický šermíře, pro trenéry šermu, který nepotřebují zase tak velkou ochranu a nechodí na závody. Pro hobby šermíře, kteří se nechystají vůbec na žádné závody. Ta odolnost je dostačující, pouze si ji nemůžete použít na ty organizované soutěže. Takže to je asi takové první info. Ahoj.